Takže za lidi v dnešního videa máme tu další reakci, ani ne po tak dlouhé době. Takže to mě docela překvapuje. No, protože na minulý reakci na Fyzio bylo dost komentů, což se mi dost líbilo, takže doufám, že dáte ještě větší množství. Hej, za 10 komentů udělám, kámo, hnedka den, co to překonáte, reakci na Fyzio. Yeah. No, takže než se do toho pustíme, tak vám teda ještě jednou chci poděkovat za ty komenty, co mi moc líbilo. No takže to uděláme znova. Dejte koment a like a odběr. Jinak ve 3 hodiny ráno zjistíte, že vám někdo vypil kakao. Babiččino kakao. Takže jestli nechcete, aby se vám to stalo, tak dejte koment. Jo, napijte si něco. Musíme mít, kurva, zapomněl jsem, jak se to říká. Sedem na to. Takže jdeme na to. Máme tady, pokud vidíte Wednesday úsměv, schovte se. Takže to bude dost velká píčovina, Fyzi. Moje Jdem na to. Hnedka se proměnila na 24 hodin ve Wednesday a dnes ve 3 hodiny ráno nás bude hledat po celém hradě. To znamená, že uvidíš extrémní kamufláže, tak sleduj až do konce. Kámo, já bych vás vůbec nenašel. Tak lidi, jak můžete vidět, tak momentálně se nacházíme. Kámo, co to má ten dom za čepku, vole? Co to je do prdele? No nic. Už před hradem, no a myslím si, že bychom se měli jít úplně všichni schovávat. Dneska využijeme extrémní kamufláž, tak pojďme na to. 3, 2, To chci vidět. 1, teď! Všichni jsme se rozutekli po celém hradě a právě teď máme necelých 30 minut do doby, než Wednesday dorazí. Tak uvidíme, kdo bude... A to mě docela zajímá, ale to asi se nevykoupil celý hrad. Nebo hrát, kámo, dům nějaký velký. Ale i hustý musím zase ocenit, že si zase pronajmou takhle velký místo. Nejlepší nápad na schovku. Kam se schovám? Kde jsou ostatní? Nevím, kdo je. A já musím najít svoji schovku. Tak co? Kde tady? Tady je ovoce, to Wednesday nemá ráda. Tam má radši nějaký slimáky a nějaký prostě celkově hmyz. Tak to by mohlo zabrat. No ale jak to použít? To musím ještě vymyslet. Ale mám tady zelený make-up, ten si nějak napatlám a zkusím splynout s tím ovocem. Jak si vlezu za to? Nebo nevím, třeba půjdu i dovnitř. Vyzkoušíme a uvidíme. Hlavně se už schovat, než přijde. Lidi, právě se nacházíme na nějakém nádvoří této školy nikdy víc. A co, počkat, tady se nachází nějaká rakev. Do té bych se teoreticky mohl schovat, ale snad tam není obsazeno, tak zkusíme zaťukat. Halo, je tam někdo? Vypadá to, že tam nikdo není, tak se tam pojďme podívat a... Fuj, tam to smrdí, takže možná tam už někdo byl a vypadá to, že asi jedl fazole, ale jinou schovku na ní nemám čas, abych ji tady hledal, takže si tam asi bohužel budu muset vlézt. A jak se vůbec Doslova na náměstí toho hradu, tak vole, ještě v nějaký rakve si lehne, vole. Nice, vole, debil. No to je jedno, tak musím takhle. Já by jsem ho vážně nenašel, humi. Fyzi. A nějak to na sebe hodím, tyjo, to je strašně těžký. Budu se cítit jako upír, ale třeba mi potom narostou zuby. Haha, ale rychle jdeme dovnitř a musíme být potichu, než přijde Wednesday. Snad mi sem nevleze ta její ruka, protože to bych se fakt bál a pořádně by mě tady profackovala. Neměl bych kam utéct, ale už dolů. Tak jo lidi, moje schovka je ta nejlepší, protože jsem se přivezl tuhletu falešnou zeď a Jo, pitný režim, vole. Teď jsem na to přišel po 2 minutách, jsem dobrý. Napište, jak jsem chytrý do komentářů. Děkuji, chat. se tady nachází i tenhle ten obraz, na který je Mona Lisa. To doufám, že není ta pravá, protože bych se jí nemohl ani dotknout. A dokonce se mi vystřelili obličej, abych se tam mohl vejít ten můj obličej. Takže jdeme za stěnu. Tak jo lidi, právě se nacházíme v jídelně a já dneska mám narozeniny, proto mám tady ten fešnej klobouček a napadlo mě, že se Napište W a přání pro Domču do komentářů. Má narozky.
Pište, jinak vám vypiju kakao. Hajzlové. Mám jako dort, ale vlastně Ale jako vážně, napište komentář. Jinak už nebudu vydávat videa. Šmejdi. mě napadá, že tohle je mi úplně k ničemu, takže musíme najít lepší místečko. Jdeme na to. Wednesday mě tady najde, dokud nebude Friday. To znamená, že si o ní myslím, že je pěkně pomalá. No byť by nebyla, tady ten hrad je totiž dokonalý labirint. A podíváme se, co tady máme, nějakou trouličku, do ty se můžeme schovat. Ale ne, je zamčená. Klikněte na tlačítko odběru a celý odemkne. Už jste klikli? Výborně, už to jde, tak se ní vlezeme. To je pěkný slepičinec, sakra, připravám se tady jak nějaký krocan na plechu. Každopádně zavřu se a ona mě nikdy nenajde. Jaký přirovnání? Krocant na plechu, vole. Lidi, dneska se musím extrémně snažit. Dokonce vzal jsem si sebou i tohle falešný dřevo a napadlo mě, že bych se mohl schovat sem do tohohle krbu. Otevřeme ho. No, vypadá to tam docela pěkně, ale zase tak velký to není. Čekal jsem, že to bude větší. No, zkusím si do toho nějak narvat. Myslím si, že mám docela štěstí, že nejsem tak ohromnej a silnej jako dom. Ale pojďme si tam vlézt. Tak, dobrý, nějak se tady zadvu a no, tohle to bude parádní. Jsi špárátko, kámo. Schovka, pojďme dovnitř. Kuk, tak jsem tady, jablíčko. Budu jak prasátko, no a už tě nechci, jdi pryč. No a teď mi napadlo, že jeden z těch melounů vydlabu a dám si ho na hlavu. No a ještě se radši namažu tím zeleným make-upem, ať hezky splynu. Tady mi určitě nenajde. Už si začínám docela věřit a už se ani tolik nebojím. Lidi, zajímalo by mě, jak to tady zvládá Drákula, protože ta rakev je totálně nepohodlná a cítím, že mě úplně extrémně bolí záda a fakt to tady extrémně smrdí, radši tady nebudu prdět, i když se mi fakt chce. Tak co lidi, myslíte, že vypadám fakt dobře? Ne, vypadáš jako kokot. Páni, napište do komentářů, ale doufám, že tenhle Jo, pište do komentářů. obraz Lidi, dokončuju to a ale doufám, že tenhle obraz není z toho muzea, protože by jim tam chyběl. No, ale teď budu radši potichu a nahodím takovejhle výraz. Tak jo lidi, dokončuju to a myslím si, že se mi to parádně povedlo. Podívejte se na ten suprovej dort, tyjo, to vypadá fakt výborně, nejradši bych ho ochutnal. Ale zepředu ne, musím zezadu. Jo, je to fakt výborný, nejradši bych ho tady snědl, ale nemůžu. Musím si pod to víc a schovat se. Lidi, abych byl upřímnej, tak tady je to fakt extrémně stísněný. No, vážně by mě zajímalo, jak to v těch krbech dělá Santa Claus, protože vůbec tady není místo. Čekal jsem, že to tady bude velký a ne... Věřím, že tu budou nějaké děcka. Zkazím vám to, Santa Claus neexistuje. Borcí, Santa Claus neexistuje, Ježíš, vole. Jasný. Vole, americká sračka neexistuje, pič. Tady bude nějaká skrytá místnost, ale bohužel nic se tady nenachází, takže musím to tady prostě vydržet a zvládnout. Ale naštěstí mám u sebe i fizzy drinky, takže se za chvíli posilním. Tak jak můžete vidět, už jsem celý nabarvený. Já nemám fizzy drink, já mám monster drink. A myslím si, že tady ta schovka je perfektní a já dneska Kámo, já bych ho nenašel. vyhraju. Ani Wednesday mě neobjeví, to bude Počkejte, to se musím vyfotit. Dobrý. koukat, ona je totiž nubka. Humi se luxusně zamaskoval, ale měli bychom chvátat, protože zbývají už jen 3 minuty, než dorazí Wednesday. Snad tu šílenou holčičku nenapadne se podívat do téhle truhly, protože zrovna tejtenko z nábytku se jí líbí, což upřímně nechápu. Každopádně smrdí to tady, jako kdyby to byla bedna na prádlo, možná to jsou i moje ponožky, nevím, ale bylo by to fakt blbý. Tak co lidi, jak vypadá? Myslím si, že jako Darth dort určitě stojí za to. Takže Kámo, já ti rozkrojí a sežere, vole, chcípeneš. nezapomeňte napsat do komentářů, jestli byste si objednali dort jako dom. A doufám, že tady Wednesday nebude tolik slídit a nesakouk A jako jo, kdyby se na to koukali děti, tak by jim to mohlo přijít docela vtipný. se do mě. Lidi, musím Nebo dobrý. říct, že tohle nebyl vůbec dobrý nápad. Jestli tuhle schůvku nevyhraju, tak budu extrémně naštvaný, protože jak je tady všechno takhle od popela, tak mám úplně všechno špinavý a až vylezu, tak budu vypadat jako nějaký čert. A je to tady. Právě teď dorazila Wednesday. Napište do komentářů, kdo má podle vás nejlepší schůvku a celou tuhle Jo, je to taky, napište. ale
challenge vyhraje. Já si myslím, že právě teď začíná pěkně zábavná hra. Hezky všechny po jednom najdu a bude to vážně snadný, takže můžeme rovnou jít na to. Lidi, možná Kamo, jak to řekl, jako Sigma? Napište Sigma, počkej, jak se jmenuje ta jeho holka. Nevím, prostě Sigma, fyzio holka. se mi to zdá, ale slyším, jako by tady byly nějaký kroky, i když těžko říct, protože ona Wednesday je vždycky taková poticha, ale zdá se mi, že tady fakt někdo chodí, takže budu radši potichu, nevydám ani lásku. Jestli se někdo schovává To by se hodilo neřvát, vole. v téhle rakvi, tak to je snad ta nejvíc primitivní schovka, kterou jsem kdy viděla, protože v rakvi se buď spí, anebo Kamo, konečně nějaký normální komentář u fyziho videa, vole. počívá. Tady nikdo není, tady je upír Vítula. Vylez si nouzáčku. Ne, tak já doufám, tak si mě našla, se nemohl najít lepší schovku. Nechceš kabesník, aby ses mohl vybrečet? No, já radši... Počkejte, já vám něco ukážu, jo. Vylez si nouzáčku. Ne, tak já doufám, tak si mě našla, se nemohl najít lepší schovku. Doslova koukejte na ten její znechucený ksicht. A co se docela rád, když nám učitelka řekne, že máme 5. test za den. Což je prakticky každý den, 2krát. Nechceš kabesník, aby ses mohl vybrečet? No, já radši zalezu zpátky, tohle jsem asi moc nevyhrál. Lidi, koukám ze strany na stranu a vypadá to, že zatím nikdo nejde. Ale říkám si, že v téhle poloze už tady stojím asi půl hodiny a všechno mě bolí, všechny svaly. A taky mě něco dráždí na nos a nemůžu se ani podrbat. Tak doufám, že za chvilku neprojde Wednesday, protože kdybych si přiknul, tak mě určitě najde a tuhle celou schovku prohraju. Celou tuhle místnost jsem prohledala, ani do 7 nenecházím. Myslím si, že důvodem budou tyhle si černé dveře, protože všichni tady jsou totální amatéři a zbabělci, takže se těch dveří báli a proto jsem asi ani nevlezli, ale já si myslím, že můžeme jít rovnou dál. Ale ne, už slyším ty její střevíčky, jak copitají po schodech. Snad se sem nenatáhne ta její ruka a nedotkne se mýho krku, protože jsem pěkně lochtivej, to bych se asi prozradil anebo počůral. Tyhle obrazy se mi opravdu líbí, ale mě ještě zbývá najít pár kočičích trapáčků a já si myslím, že právě tamhle se nějaký nachází, takže se na to můžeme jít rovnou podívat. Můžeš vylízt. Co to bylo? To se dá na vyzvánění. Já jsem tak myslel, že najdeš až pátek. Další ubrečenec, můžeš rovnou vylízt ven. To teda nechci, já se tě bojím. Protože nerada hraju fair a mám ráda podvody, rozhodla jsem se, že mi s tímhle Pitný režim, vole. celým pomůže věc a všechny ty losery můžu rovnou najít a on bude hledat sám. Tohle byl geniální nápad, protože Wednesday vypustila věc a ta hledá úplně sama také. No, myslím, že tohle není moc dobrá zpráva pro Humiho, protože ho věc do 5 minut nalezla. Lidičky, tohle nevypadá vůbec dobře, snad... Doslova vedle tebe je ruka, která má vlastní život a ty mluvíš. Ty demente. Si mě nějak nevšimla a nevykecá to Wednesday. Skvělá práce věci, protože já tohle z toho ošklivýho zelenáče právě teď vidím a buď ráda, že jsem tě nedoskrajila, protože moc dlouho by ses asi nedožil, takže můžeš rovnou vylízt ven. Ano, paní, už jdu, hlavně nekrájet. Už se to tady začíná opravdu nudit, ale proč slyším vrzání? Příště tě podpálím. Ne, ach jo, to si děláte legraci, Wednesday mě Jo, Anetka se jmenuje. Ta se mě jedno. objevila. No myslím si, že by to vážně potom smrdělo. Stále zbývají 2 hráči a Wednesday pořád hledá. Tak uvidíme, kdo má tu nejlepší schovku. Dom. I guess. Dort vypadá opravdu nechutně, na můj vkus je až moc barevný, nezávidím tomu, kdo ho bude jíst, ale tady nikoho nevidím. Lidi, teď jsem měl opravdu štěstí, protože Wednesday byla vedle mě, ale nevšimla si mě, takže asi nemá ráda narozeninové dorty. Klavír upřímně moc nemusí, můj nejoblíbenější nástroj je violončelo, ale doufám, že nikdo není natolik hloupý, aby se schoval dovnitř. Nikdo tady není, aspoň že tak. Možná bych se spíš měla zaměřit na dolní patro.
Tohle místo je docela pěkné a mám tady docela pěkný výhled. Každopádně si myslím, že po tom prvním amatérovi se ven už nikdo neschová, takže bych se měla zaměřit spíš na vnitřek. Nikdy bych si nemyslela, že může někdo tak ošklivě zkazit tohle velkolepé umělecké dílo, měl by se okamžitě vylézt nebo se okamžitě pozvracím. Co to si děláš srandu? Já určitě nevylezu a pokud mě chceš, tak si ten obraz kup, protože jsem fakt drahej. Za tu cenu mi opravdu poslední, kdo tady zůstal, asi vyhrává tuhle celou soutěž. No, moc mu Kámo, dom má jaký štěstí má na rozky. to nezávidím. Co lidi, tak tohle mi nevyšlo, to jsem docela naštvaný, ale čekal jsem, že Wednesday si mě aspoň koupí a ona jen tak odešla. Takže to vypadá, že tenhle challenge celou vyhrál Dom. Lidi, slyšel jsem, že jsem vyhrál, to je úplně super, jo. Takže nezapomeňte dát like, odběr a já se s váma loučím, ať Jo, dejte like a odběr, jinak vám vypiju kakaový zmrdí. Ale vážně, dejte like, odběr, koment. Teď to budu opakovat pěkných 5 minut. Like, odběr, koment. Like, odběr, koment. Like, odběr, koment. Like, odběr, koment. Jestli nedáte like, takže když dáte like, když bude tady bude 1000 lajků, tak udělám hodinový video na Fyziho. Jestli tady bude 10 odběratelů, udělám video z GTA nebo ne, musí tady být 20 odběratelů. Udělám video z GTA a natočím Fyzio a jestli tady bude 10 nebo prostě třeba 30 komentů, tam tak natočím hnedka několik videí na Fyzio a několik videí ještě na různé věci, mám to předtočený a jestli to, tak to vydám a bude odhalení, jestli dáte nějaký velký množství, takže snažte se. No a my se uvidíme asi u příštího videa. Zdůrec.